Théa. Tak máme za sebou jednu z nejtěžších afrických rally. Pro mě to byla novinka, protože jsem Rally OiLibya of Morocco ještě nejel. Letos taky na novém stroji, v novém týmu. Musím Torpedu a celému týmu InstaForex Petronas Zderovi poděkovat, protože to bylo velmi výdivné. To byly nádherné. Vyzkoušel jsem celými auta, vyhráli jsme 5 etap. Bohužel defekt nastal asi vítězství, ale to k tomu patří. A samozřejmě blahopřeju vítězům a jsme druzí, není to špatné a raduji se z těch všech vyhraných etap a musíme to do budoucna ještě zlepšit a vyrazit na Dakar plné palce.